Dobrý den, já bych vám dneska chtěl ukázat, jakým způsobem můžete propojit tablet s televizí nebo s projektorem pomocí HDMI kabelu. A k tomuto budete potřebovat nějaký adaptér, který připojíte mezi tablet a televizi. Tady si ukážeme, jaké základní možnosti máte. Buď to můžeme využít klasické kabelové adaptéry, jako je například tento nebo tento. Po případě tento, nebo můžeme použít bezdrátové adaptéry pro Apple nebo Chromecast, který lze použít s více zařízeními. Nebo potom můžeme použít redukce, které mají na druhé straně výstup na VGA kabel, tato nebo tato. Další věci, které jsou tady na stole, jsou ty, které k tomu budeme používat, takže například napájecí kabel nebo HDMI kabel. A nyní už se podíváme, jakým způsobem to lze propojit. Dobrý den, já bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem připojíte tablet k televizi nebo k projektoru, která má HDMI vstup. Televizi si přepnete do režimu HDMI a potom k televizi připojíte kabel HDMI. A samotné zařízení, které připojujete ke kabelu HDMI, potřebuje napájení, které uděláte napájecím kabelem od zařízení. A tento kabel buď to zasunete do adaptéru, který dáte do zásuvky, nebo některé televize mají USB port přímo na sobě. Tedy ho do něj zasunu. Tak, poté již stačí zbylou koncovku zasunout do tabletu a jeho obraz se vám objeví na televizi, kde jeho natočení je závislé na natočení tabletu. A samotné propojení nemusí fungovat na první pokus. Je možné, že k tomu potřebujete zapnout technologii, kterou najdete v nastavení, a jmenuje se Screen Mirroring. Tato technologie musí být zapnutá. Pokud není, tak to spárování nebude fungovat. Ono samotné vypnutí, teďka to běží a zůstane to běžet, ale kdybych to neměl zapnutý, tak se mi to na začátku nerozjede. Ještě ukážu další varianty, které je možné použít. Existují i jiné kabely, tohle je originální k Samsungu, ale existují i neoriginální kabely, které kombinují všechny kabely dohromady. Je to jeden kabel, z něho vede několik koncovek a ten potom stačí místo toho originálního stejným způsobem zapojit do televize. A jeho druhý konec potom zapojíte opět do tabletu. Technologie opět po chvíli naskočí a můžete používat tablet, kdy jeho plocha se vám vizualizuje na televizi, popřípadě na projektor. Tak, to jsou dva základní kabely, které můžeme mít. Můžete se setkat ještě s dalším kabelem, který vypadá úplně stejně a v některých zařízeních nebude fungovat. Je to proto, že existují dva druhy téhle koncovky, které jsou velice podobné. Na první pohled budou vypadat úplně stejně, ale jedna z nich je pokročilejší. Když se na ní dobře podíváte, tak má jiný profil z téhle části. A ten profil má tady zhora dva takové zoubky. Takže tohle je ta pokročilejší koncovka. A ta méně pokročilá je tam nemá. Opět ukážu. Je to třeba napájecí kabel, který vypadá takto. Teď se podíváme na to, jak připojíte tablet přes bezdrátové zařízení, proto jsme si vybrali
originál od Chromu, ale můžete použít i jiné zařízení, které mají připojení obdobné. Takže já toto zařízení připojím do televize. Zároveň musím připojit napájecí kabel USB. A teď už můžeme vidět, že televize pomalinku detekuje nějaký vstup a začne nabíhat samotná aplikace od Chromecastu. Do zařízení si musím nainstalovat aplikaci Chromecast a tu potom můžu otevřít, kdy on začne vyhledávat všechny Chromecasty, které jsou v okolí. Teď se mu povedlo objevit nějaký Chromecast v lokální síti, identifikuje ho pomocí čísel 1649, stejné číslo vidíme na televizi. Takže, protože jsme ho zapojili poprvé, je potřeba jej nastavit. Zeptá se vás na zemi, vyberu Českou republiku. A teď probíhá připojování Chromecastu. Tady už nám na televizi svítí, že detekoval tento proces. A probíhá samotné připojování, ještě ověření, jestli opravdu se jedná o to stejné, o to zařízení, které chceme nastavovat. Potvrdím kód. Tak, požádá mě, abych nastavil, jak se zařízení bude jmenovat. Takže já si ho přejmenuju. Tady potvrdím nastavit. A teď se mě ptá na připojení k Wi-Fi síti. Bez toho totiž Chromecast vůbec nebude fungovat, proto já tady musím vybrat sítě, které jsou. A já si tady vyberu jednu, kterou jsem si předem připravil. Zadám pro ní heslo. A dám nastavit síť. Potvrdím. A on se teďka začne připojovat k tomu to zařízení k síti a následně potom mě umožní připojit se přes něj k televizi. Tak, potvrdil, na obrazovce se objevilo připraveno vysílání a já teďka můžu začít vysílat. To udělám tak, že tady přes šipečku se vrátím, otevřu si zařízení a vyberu si odesílání obrazovky. V středním okně mi to dá vybrat, ke kterému zařízení se chci připojit. Já to potvrdím. A teď už můžu odeslat obrazovku, kdy se obě dvě zařízení propojí a já na televizi uvidím základní obrazovku. Teď se můžu vrátit na plochu, kterou teď už vidím na televizi. A můžu si vybrat libovolnou aplikaci pro ukázku. Můžeme třeba zobrazit periodickou tabulku. Tak. A to je vše. Tak toto funguje.